Tak dobrý den, jmenuji se Clear a jsem váš průvodce na předčerpávací elektrárně Dlouhé stráně. Je tady nejdelší sjezd v České republice na koloběžkách z Dolní nádrže až sem 17 km. Je to bezpečný, ale když blázní jezdí po levý stráně nebo 70, tak to je nebezpečný. Vyrábí zhruba 70% elektrické energie v České republice. 40% dodává českým občanům a firmám a zbytek vyváží do Evropské unie. Máme tady moravskou síť, ta síť je dneska celoevropská, od Španělska, Finska, Bulharska, Itálie, samozřejmě celá střední Evropa. V té síti bylo postaveno spoustu nestabilních zdrojů. A tahle elektrárna dělá takového hlídače, kompenzuje ty výkyvy a dokáže vlastně udržet tu síť v rovnováze. Voda začala získávat nadvětrnou energii rychle na vrch. Vývoj kráčel dopředu mílovými kroky, které se v 19. století změnily doslova bez koky. V začátcích průmyslové revoluce se jednalo o jednoduché stavby jezů a hamrů, později pak i o první přehrad. Do počátku 20. století proběhly ještě mnohé změny. Desítky vynálezců si lámalo hlavu s tím, jak zvýšit účinnost turbín a tak získat více tolik žádané energie. Byla to doba pokusů a bádání a nyní se až na výjimky používají tři základní druhy turbín. První z nich, turbína Kaplanova, je vhodná pro spády do 60 metrů. Druhá, hojně používaná Francisova turbína, je vhodná pro spády řádově do 500 metrů. Poslední je turbína Beltonova, zkonstruovaná pro velké spády mnohdy přesahující i 1000 metrů. Speciální úlohu mají elektrárny přečerpávací. Odebírají ze sítě levnou převážně noční energii a přečerpávají vodu ze svých spodních nádrží do horních. V případě vyšší spotřeby elektrické energie pouštějí vodu naopak z horních nádrží přes turbíny do dolních a dodávají energii tentokrát drahou zpět do sítě. Vodní elektrárna Dlouhé stráně je elektrárnou přečerpávací. Do nebe je tzv. Špičky, kde je energie nedostatek, se voda z vodní nádrže vypouští a roztáčí turbíny v podzemí. V noci v době přebytku energie se čerpá voda z dolní nádrže zpět do horní, kde je připravena na další kolo výroby energie. Okolo té stěny. Tady by se šli k těm kompresorům a museli si podrobníků, takže tam se dopalovaly nějaké díly té spravovny. Půjdeme sem doprava, doleva je kaverna drah, tam jsou ty koleje. Byly dopalovány ty transformátory na takovém podvozku kolejí, protože váží 400 tun a žádný řád tam není, takže jsou stále připoleny na těch podvozcích. Kdyby chtěli vyměnit, tak je odpojí pustí 40 tun oleje a vyškávnutí těch kolejí by je vyvezli na opravu za těch 25 let, které to nebylo potřeba. Zde jsou náběhové lopatky, natáčí se okolo těch čepů. Dokola je prstenec přívod vody, zatím je kulový ventil a pak 1500 metrů jsou ty přivaděče do horní nádrže do výšky 1350 metrů. Mají takový přípravky, táhla to několika nastaví, na jeřáb to zavěsí. Tady zavěsí to kolo, odmontujou tu slavku, zavěsí to kolo, odmontujou vlastně ty šrouby, dají dolů, tady je podvozek a koleje a posunou to sem, jak je to zábradí, tam je 20 metrová díra dolů. Vytáhnou to zábradí a
nemusí demontovat celé zařízení. Takže tím samým způsobem je nějaké dotazy? Plánovaně. 800 je minimální hladina při provozu. Takže vidíte tu hloubku velkou, kde si pak před ním zastavím. Daleko víc sem chodí lidi než dřív. Teďko. Oni ho asi rozpálí a po dílech to naloží někde na nějaký trailer a odvezou. Samozřejmě ty jsou na černo, tady je laplý, tak zaplatí pokutu autama.
ale kolena a ruce jsou jasné. Thank you.